V tomto videu si ukážeme, jak se mocniny zapisují. První příklad. Máme zde 7 krát 7 krát 7 krát 7 krát 7. Jestliže tady mám 5 krát sedmičku, tak já to jako mocninu zapíšu tím způsobem, že si zapíšu sedmičku, což je základ, a nahoře na pátou, což je počet těch sedmiček. Těch sedmiček je 5, proto je to 7 na pátou. Podobný příklad. Máme tady minus 1 třetina v závorce krát minus 1 třetina krát minus 1 třetina krát minus 1 třetina. To znamená, základ bude minus 1 třetina. No a závorek je tam celkem. Celkem tam jsou 4, takže na čtvrtou. Ale pozor, teď by se ta čtvrtá mocnina vztahovala jenom vlastně k té jedničce a já potřebuji, aby se to vztahovalo k celému tomu zlomku. Takže celý ten zlomek musím dát ještě do závorky. Takže takhle je to správně. Za třetí, jak zapsat šestou mocninu čísla minus 23? Základem je číslo minus 23. No a my máme napsat jeho šestou mocninu. No tak mocnina to je číslo s tím horním indexem, takže šestka bude zde. Ale teď by se vztahovala ta šestka jenom k 23, ale my máme udělat šestou mocninu minus 23. Takže je zde nutná ještě ta závorka. No a poslední příklad, mocnina, která má základ 7 a mocnitele 6. No tak já musím vědět, co je základ. Základ je to číslo, to velké, to hlavní, to je ten základ, a mocnitel to je to číslo v tom horním indexu. Takže ta šestka bude tady. Ne, že to někdo napíše obráceně, že by byl 6 základ a mocnina 7. Jo, tak pozor na to, ne, že to obrátíte. 7 na 6. Mocnitel je 6 a mocnitel je vždycky tedy umístěn v tom horním indexu. Jak vidíte, na zápisu mocnin v podstatě nic není. Stačí si ohlídat ty závorky, spočítat čísla, správně zapsat tu mocninu. Ale v případě, že by nějaké dotazy byly, tak mě vyhledejte ve škole a já je rád odpovím. Mějte se.